V prvním díle FNews tohoto roku se zaměříme na to, zda může být budoucnost vodíková, ať už v osobní nebo nákladní dopravě. Dále se podíváme na německou prémiovou automobilku Porsche. Ta chystá kladivo na supervýkonnou Teslu Model S Plaid. A taky se zaměříme na poskytovatele E.ON Drive. Ten pokračuje v rychlé výstavbě veřejných dobíjecích bodů. Pojďme na to. Partnery pořadu jsou Pražská energetika, ChargeUp, řešení pro dobíjení elektromobilu, a Unicooltech, autorizovaný prodejce nejlepších světových značek elektrokoloběžek a elektromotorek. Začněme u vodíku. Od roku 2030 by v každém krajském městě měla být jedna vodíková stanice. Evropská komise totiž vydala legislativu osvětlující metodologii výroby obnovitelného vodíku na území Evropské unie. Schváleno bylo nařízení Refuel EU Aviation, kde hlavní roli v rozvoji vodíkové infrastruktury hraje balíček Fit for 55. Tento plán ale dostává značnou trhlinu, a to je právě v ceně vodíku. Vodík totiž v Česku raketově zdražil a ekonomicky zatím v tuhletu chvíli nedává příliš smysl. V Praze například 1 kg vodíku stojí 500 korun, takže natankovat třeba plnou nádrž vodíkové Toyoty Mirai by vás vyšlo na necelé 3000 korun. A to už je slušná darda. Od vodíku se přesuňme do Německa, konkrétně do Zuffenhausenu. Zde má prémiová automobilka Porsche svou továrnu, kde se vyrábí oblíbený elektrický Taycan. Právě Porsche chystá kladivo na supervýkonnou Teslu Model S Plaid v podobě ultravýkonné verze Porsche Taycan. Ten zazářil na okruhu v Nürburgringu, kterému se přezdívá Zelené peklo, kde Teslu S Plaid deklasoval a téměř se vyrovnal i Rimacu. No a od ultravýkonného elektrického sedanu se podívejme na novinky kolem nabíjení elektromobilů. Konkrétně na poskytovatele E.ON Drive. Společnost pokračuje v rychlé výstavbě veřejných dobíjecích bodů. Jejich počet v roce 2023 narostl v Česku o 43%. Aktuálně jich je více než 520 na více než 265 stojanech. Současně taky zvyšuje nabíjecí výkon na stávajících lokalitách a drží taky tuzemský rekord díky dvou dobíječkám Alpitronic s výkonem 400 kW. Ty najdeme buď v Suliovicích nebo ve Vystrkově. A ještě si připomeňme jednu novinku z konce minulého roku. Konkrétně se podíváme do sousedního Německa, kde se rozhodli ze dne na den zarazit dotace k nákupu elektromobilů. Německá vláda si sice stanovila cíl, že v zemi bude v roce 2030 jezdit 15 milionů elektromobilů, jenže zároveň ze dne na den přišla o jeden z rozhodujících nástrojů k jeho dosažení. Fond pro klima a transformaci přišel o 60 miliard eur a ministerstvo životního prostředí tak bylo okamžitě nuceno ukončit vyplácení dotací. Dejte nám vědět, co na novinky říkáte. Má podle vás vodík, ať už v osobní nebo nákladní dopravě, budoucnost, nebo míří do slepé uličky? Pro více informací pak nezapomeňte sledovat fdrive.cz a dejte nám odběr, ať vám neuniknou další novinky z budoucnosti dopravy.